Druhý ročník kladenského participativního rozpočtu je v plném proudu. Lidé se díky němu mohou zapojit do rozhodování, kam půjde část peněz z rozpočtu města. A tak jsme se v kladenských ulicích zeptali, jestli občané o participativním rozpočtu něco vědí. Vím, že něco jako v rozpočtu je na ty různé výdaje města jako pro lidi, třeba jako nějaký parky, hřiště a tak, ale jestli to patří do toho participačního rozpočtu, to přesně teda nevím. Ježiš, to netuším vůbec. Četla jsem o tom, no, ale o co pořádně jde, nevím. Já vůbec o kladenském rozpočtu nic nevím. A jak to tedy s kladenským participativním rozpočtem je? Aktuálně v participativním rozpočtu jsou přihlášené projekty, jsou vybrané ty projekty, které jsou realizovatelné, to znamená, že nic nebrání tomu, aby mohly být provedeny a v tuto chvíli probíhá hlasování. Veřejnost si vybírá, jaké projekty v prostoru Kladna chce realizovat. Mezi vybranými projekty jsou například pouliční hodiny, všestranné tréninkové hřiště, stromy podél chodníků, pítka pro ptáky nebo úpravy a obnovy plácků. Kladeňáci si mohou všechny projekty podrobně prohlédnout. V tuto chvíli mají ve schránkách městský zpravodaj, kde jsou projekty představeny. Mohou navštívit webové stránky společně vkladně.cz, kde mají všechny projekty představené podrobněji a mohou navštívit i výstavu v obchodním centru Centrál, kde je výstava vlastně těchto návrhů. Nejúspěšnější projekty budou do konce příštího roku realizovány. Město na ně vyčlenilo 3 miliony korun. Lukáš Kubát, Televize Praha.